Dic. Dva gramy, jo? Jo, jo. OK. Dobrý, ale tak kdyby něco, tak ode mě to nemáš, jo? Počkej, co? Jak jako? No, kdyby se někdo ptal, tak ode mě to nemáš prostě. A od koho to mám? No to já nevím, to je mi uprdele, hlavně prostě to nemáš ode mě. Takže můžu říct, že to mám od svého kamaráda Tomáše, on je docela tobě podobný. No třeba, ne, počkej, co? Ne, ne, tak Tomáše ne, někoho jinýho prostě. A koho? Já nevím, to je mi uprdele prostě, někoho jinýho než Tomáše. Tak to můžu říct, že to mám od Markety, ona je tady taky bydlí kousek. Cože, ne, tady, ne, Marketu taky ne teda. To ne, hele, chápu, od někoho jinýho prostě, já s tím nechci mít nic společného, chápeš? Tak třeba Aleše? Kdo je Aleš? Je mi podobnej? Ne. Bydlí tady taky někde? Ne. Tak to máš od Aleše, jo? Ale on má stejný charakter. Jak jako charakter? Co seš za znamení? No, beran. No on právě taky. Tak kurva, ale ty vole už. Tak to řeknu, že to mám od Honzy. Ne. On má stejnou vestu jako ty. Ježi do prdele, tak prostě řekni, že já nevím, že jsi to našla někde. Kde? No kdekoliv, hlavně někde daleko odsaď prostě, chápeš? Třeba na Palmovce. No, řekni, že jsi to našla na Palmovce prostě, no. Ne. Odsaď jede přímý spoj na Palmovku. Ježi Kriste, hele, víš co? Prostě já už na to seru, tady máš prachy, dej to sem, dělej. Tady máš prachy, já už na tohle seru prostě. Počkej, kdyby něco, tak jsme se neviděli. Počkej, jak jako neviděli?